Dobrý den, vážení kolegové a kolegyně. Jmenuji se Miroslav Staněk a jsem učitel matematiky a fyziky na plný úvazek na střední škole Andreje Citroena v Boskovicích. Jsem řadu let aktivním členem společnosti učitelů matematiky při ČMF a poslední dobou spolupracuji s NUF a NPI. Vysíláme z pracoviště v Brně. Provedu vás prezentací s názvem Gramotnostně pojatá výuka matematiky na SOŠ a SOU na konkrétních případech. Cílem prezentace je ukázat, jak rozvíjet matematickou gramotnost pomocí jednoduchých úloh. Úlohy můžete využít k motivaci žáků a měli byste získat inspiraci k vymýšlení podobných. Vždyť matematika je všude kolem nás. Pojem matematická gramotnost je pojem nový, poslední dobou hodně ventilovaný a jeho význam je hodně široký a nepřesně definovaný. Vycházíme z definice z publikace gramotnosti ve vzdělávání z roku 2010. Matematická gramotnost je schopnost jedince poznat a pochopit roli, kterou hraje matematika ve světě, dělat dobře podložené úsudky a proniknout do matematiky tak, aby splňovala jeho životní potřeby jako tvořivého, zainteresovaného a přemýšlivého občana. K rozvíjení matematické gramotnosti, tedy k pochopení role matematiky, je nutná vazba mezi matematikou a praxí a oborem vzdělání a snažit se vést žáky k pochopení smyslu výuky matematiky. Zvláště v odborném vzdělávání je vazba mezi tzv. Čistou matematikou a odborností klíčová. Pochopení obsahu matematiky pomáhá pochopení smyslu matematiky a tedy i smyslu její výuky. My se budeme soustředit především na vazbu mezi matematikou a praxí a oborem vzdělání. Tak důležitým prostředkem k rozvoji matematického vzdělávání je problém, respektive úloha. Ta může být tradiční, většinou běžné úlohy z učebnic, které tvoří základ matematického vzdělávání, anebo úlohy netradiční, takzvané CUN úlohy, komplexní, neznámé a nerutinní, které tvoří většinou nadstavbu a motivaci, případně mohou tvořit i základ. Myslíme si, že i úlohy CUN se mohou stát jaksi základem pro matematické vzdělávání. Co se týká tradičních úloh, tak nejčastější úlohy matematické začínají většinou pokynem dosaď a vypočítej, určí obvod, obsah, objem, sestroj trojúhelník, zjednodušíš výraz, vyřeš rovnici, vyřeš slovní úlohy a podobně. Takových úloh samozřejmě je plno ve spoustě sbírech, učebnicích. Opakují se vlastně už od nepaměti svým způsobem, to znamená už od sbírek z první republiky. Jsou to klasické matematické úlohy, které rozvíjí matematiku, ale žákům většinou málo kdy dávají prostě inspirací pro její matematické, pro využití matematiky v praxi a ve svém oboru vzdělání. Na odborných školách samozřejmě se setkáváme s úlohami praktickými, které můžou vypadat například takto. Jsou to úlohy, které souvisí s praxí, ne úplně jednoduché, i když tahle teda není nějak extra složitá, máte vypočítat množství barvy potřebné k obarvení 100 000 součástek z tenkého plechu, jestliže s 1 litrem barvy obarvíme 10 metrů čtvereční plochy. Je zde samozřejmě pěkný obrázek, který můžou žáci samozřejmě dekódovat, najdou rozměry, musí spočítat samozřejmě obsah toho plechu, což není v zadání explicitně uvedeno, což samozřejmě taky způsobuje obtížnost téhle úlohy, neboť žák musí chápat, o co vlastně jde, musí mít prostě představu ze své odbornosti nebo ze života, na co se ho vlastně ptáme a co k tomu bude potřebovat. V zadání prostě není uvedeno, že by měl počítat obsah toho plechu,
který bude potřebovat k tomu vypočítání potom plochy a odsud množství barvy. Takže tohle jsou úlohy, které se vyskytují ve sbírkách pro odborné školy poměrně hojně a setkáme se s nimi, zaplať pánbu za to, často. Zde ukážu úlohu, samozřejmě složitější, ale zase taktéž pro tříletý obor. Ty předchozí jsou většinou úlohy typu na obsahy obojmy, takové ty běžné záležitosti, ale dají se najít samozřejmě pěkné úlohy a vymyslet pěkné úlohy na složitější matematické oblasti i na věci, které prostě na první pohled se zdají, že ti žáci nebudou na nic potřebovat. Takže tohle je příklad pro obráběče. Máte určit souřadnice rohové bodu P, dráhy nástroje při frézování kosočtverečného tvaru. Bod dvojité V je nulový bod obrobku, to znamená vlastně bod souřadnice 0,0. Osa Y je svislá, osa X je vodorovná, no a mají ti žáci vypočítat ty souřadnice vlastně středu toho bodu B, střed té frézy. Takže první věc samozřejmě, když se na to podíváte, musí spočítat stranu toho kosočtverce, k čemu už potřebují funkci sinus. Pravouhlý trojuhelník, jedna strana 40, protihlá odvěsna, když to úhel je 30 stupňů, takže vypočítají stranu kosočtverce. No a pak souřadnice svislá, souřadnice Y u bodu P je na první pohled zřejmá, to znamená je to poloměr té frézy, to znamená těch 20, pravděpodobně milimetrů. Kdežto vodorovná souřadnice X je strana vlastně toho kosočtverce plus malý kousek, vlastně, který tam vznikne jakoby zase protilehlá strana v malém pravouhlém trojuhelníku na té fréze, kde ten úhel je polovina z těch 30 stupňů a využívá se funkce tangens. To znamená, je to vlastně využití sinu a tangens pro tříletý obor, to znamená pro obráběče kovu, pro klasický prostě, klasické zařízení. Tak další taková úloha motivační, používám ji řadu let u učňů i u maturantů. Když začínáme dělat funkce lineární, tak samozřejmě tohle je taková pěkná vstupní úloha, která je jednoduchá a samozřejmě může být složitější podle toho, na co se člověk ptá. To znamená, v grafu je znázorněna závislost množství paliva v nádrži v litrech, to je osa Y, na počtu ujetých kilometrů, to je osa X. Na ose Y teda je 0, 10, 20, 30, 40, 50 litrů, na ose X je to po 100 kilometrech. Jsou zde tři úseky. První otázku, kterou se většinou ptám, je, co se dělo na 300 a 600 kilometrů, což není otázka nějak složitá, ale žáci musí teda popřemýšlet a většinou teda na to přijdou, že teda asi došlo k nějakému tankování, doplňování paliva. Je to samozřejmě závislost, není to čistě funkce, to asi chápete, že tam je problém mezi těmi body, které jsou nad sebou, ale ze začátku to není potřeba nějakým způsobem rozpitvávat. Další potom otázky jsou samozřejmě, kolik má paliva, dejme tomu na 200 kilometru nebo 500, případně jiném, nebo na kolikátém kilometru má nádrží ten dotyčný 30 litrů paliva. Těch možností, na co se ptát, je samozřejmě víc. No a pak samozřejmě se můžu ptát a většinou se ptám, jaká je průměrná spotřeba paliva v těch jednotlivých úsecích, což zase je jednoduchá záležitost na trojčlenku, na poměr. Zase u těch učňů to až tak jednoduché není, že maturanti by to měli zvládat, taky už to není úplně tak poslední dobou samozřejmě z těch základních škol, ale prostě je to využití opakování vlastně poměru, případně i trojčlenku můžou použít. Záleží na tom, jakým způsobem k tomu přistoupí. No a pak samozřejmě se můžu ptát, kdy na kolikátém kilometru prostě by bez natankování, dejme to, by byli na suchu, nebo samozřejmě poslední většinou otázka bývá, aby napsali vztah pro závislost Y na X, případně můžete dát X na Y, kde teda musí nějakým způsobem na to přijít,
jakým způsobem, jak ta závislost bude vypadat, jak ten vzorec, je to lineární funkce. Nechci po nich většinou řešit to soustavou rovnic nebo to beru jako až poslední možnost, ale vysvětluji jim vlastně, že průsečík, ta absolutní člen je vlastně průsečík na ose Y, to znamená začínat vlastně tím a pak směrnici určí vlastně, jaký pokles, nebo tady je teda pokles, jinak může být i nárůst, že samozřejmě, jaký je pokles, dejme tomu na 100 kilometrech, to znamená poměrem získá směrnici a napíše rovnici, to znamená pro ten první úsek je to jednoduché, u těch dalších dvou úseků je to možná složitější, spíš kvůli tomu zjištění toho průsečíku s osou Y. Ty grafy samozřejmě se můžou upravit, můžou se dělat komplikovanější, nemusí být takhle krásné, jak jsou, jednoduché, zase pro učení je to dobré, pro maturanty to může se samozřejmě zkomplikovat. Je to příklad, který prostě jakoby umožňuje spoustu věcí, přitom je to jenom jeden graf. Procvičuje čtení z grafů samozřejmě, není to jenom to, ten typ, prostě máte nějaký vztah, načrtněte graf. Další typ, příklad, třeba na pravděpodobnost, zase jednoduchoučky, nedbalý zaměstnanec výšky 180 cm stojí ve vzdálenosti půl metru od rotujícího obrobku, který se nachází ve výšce 1,3 metru. Zaměstnanec stojí v rovině otáčení obrobku a soustruh nemá kryt, který by zaměstnance chránil. Jaká je pravděpodobnost zasažení zaměstnance uvolněnou šponou? Takže jednoduchá praktická záležitost. Máte tady namalovaný neumělý teda obrázek, ale zase je vhodné samozřejmě ten obrázek žákům poskytnout. Žáci mají problém porozumět textu, zvlášť když jsou to věci takovéhle, jakoby, kde ten obrázek je důležitý. Zase pokud s tím mají přímou zkušenost, tak si to představí lépe, ale většina z nich, co si budeme nalhávat, zkušenost nemá. Takže ten obrázek vysoce zvyšuje úspěšnost řešení té úlohy. Problém je samozřejmě, nebo také úplně ideální by bylo, kdyby si ten obrázek byli schopni ti žáci namalovat sami, ale to poslední dobou není moc vhodné očekávat, i když jako je potřeba je k tomu se snažit přimět. Jaká ta pravděpodobnost bude, je celku jednoduchá, je to geometrická pravděpodobnost, to znamená, pravděpodobnost, že zasáhne toho dotyčného, je vlastně poměr toho úhlu, který odpovídá tomu tělu lidskému ku úhlu celkovému všech 360 stupňů, kam ten obrobek, nebo kam ta špona může odletět. Takže potřebují vlastně vypočítat pouze ty dva úhly. Jeden úhel je 45 stupňů hned na první pohled, no a druhý úhel zase spočítají pomocí goniometrických funkcí. No, je to zase jednoduchá taková motivační úloha právě pro tu pravděpodobnost, která se dá vlastně využít téměř v každém oboru a svým způsobem i pro obory, prostě, které nesouvisí s obráběním. Můžete samozřejmě místo obrábět, to může být třeba kotlčová pila nebo cokoliv jiného, samozřejmě nemusí to být nutně jenom ta, prostě ten soustruh. Další úloha je třeba na analytickou geometrii. Tohle jsou úlohy, které se nevyskytují v učebnicích. Já jsem teda aspoň nikde moc neviděl a divím se tomu a myslím si, že je to škoda. Máte tady vypočítat délku vedení mezi body I a J, které se nachází ve středu úseček A a H a F, EF v rozvodné síti na obrázku. Body EFH jsou středy strany čtverce o délce strany 10 km. Takže máte vlastně čtverec o straně 10 km, máte tam středy stran, které propojíte s vrcholem a navzájem a zase středy těchto úseček, které vzniknou, hledáte jejich vzdálenost. Takže je to jednoduchá záležitost, která samozřejmě by se dala řešit klasickou geometrii, ale bylo by to zbytečně komplikované a na tohle se ideální, nebo je ta analytická geometrie úplně ideální, protože stačí si zavést souřadnou osu soustavu, to znamená osu X, osu Y, tím pádem dostanete čtvercové, tyž body toho čtverce vlastně jsou krásné souřadnice, no a pak už není problém přijít na středy těch úseček a spočítat si potom výslednou vzdálenost dvou bodů, to znamená, je to úplně elementární základ analytické geometrie, určování středů
a velikost úsečky. Za nic složitějšího k tomu nepotřebujete, je to jednoduchá úloha. Samozřejmě místo energetiky můžete použít, dejme tomu, nějakou ocelovou konstrukci, může to být vzdálenost nějakých dvou silnic nebo cest někde. To je jediná podmínka, kde se to, nebo to, co vám to umožňuje, nebo zjednodušuje to použití, je, aby prostě se vycházelo z nějakého pravouhelníka, to znamená čtverec nebo obdélník. Pokud by to bylo něco složitějšího, rovnoběžník a trojuhelník, tak zase ty souřadnice si musí připočítávat. Bylo by to trošku komplikovanější, ale taky to jde, když to hodně zvolíte rovnostranný trojuhelník nebo něco takového. Takže dá se vymyslet spousta úloh na tohle a je to taková věc, která prostě hned na začátku vám může taky zabránit těm otázkám, k čemu nám to bude. Jo? To znamená, je to takové to využití té analytiky úplně na elementární úrovni. Samozřejmě dá se to rozšířit potom na odchylky, přímek vektoru a tak dále. To znamená, můžete chtít úhly mezi těmi vedeními a tak dále. Jo? Nejenom z té vzdálenosti, můžete mít i rovnoběžné vedení, jak jsou daleko od sebe. Prostě vymyslet příklady, záleží na vás, jakou soustavu, jak složitou záležitost vymyslíte, prostě co vás napadne. Celá ta analytická geometrie se na tom dá procvičit vlastně. No a další věc, kde se ta analytika dá samozřejmě trošičku směřovat, je nějaké to programování, to znamená vlastně obrazovka je nějaká, jsou to vlastně souřadnice, to znamená, pokud máte bod na obrazovce, má nějaké souřadnice, takže na to se to dá taky napasovat a dá se prostě těm žákům jakoby naznačit, že vlastně můžete, jakoby programujete nějaké stránky nebo něco, nějaký obrázek a tímto analytiku vlastně taky procvičujete. No a další věc, kde se tady toto dá samozřejmě použít, je potom 3D analytika, která se samozřejmě na řadě oboru neučí, což je možná škoda, protože v té elementární úrovni by to vůbec neměl být problém, jenom přidáte jednu souřadnici, pokud tam nebudete samozřejmě dělat nějaké vektorové součiny a tak dál, co složitějšího. A přitom potom můžete místo čtverce použít krychlý kvádr a můžete vlastně řešit věci v 3D, což v klasické stereometrii je poměrně dost komplikovaná záležitost, zvlášť když ty děti nemají prostě prostorovou představivost dneska. Ta prostorová představivost je hodně chatrná. Takže to je taková věc, která prostě mě trošku mrzí, že se nepoužívá. A přitom to není nic složitého. Tak další příklad, příklad mini projektu, to znamená trošku rozšíření jaksi rozsahu toho, té úlohy, to znamená, toto je krásný příklad u doktora Bartoška, který vysvětluje vlastně, o co tam vlastně jde u těch mini projektů, případně u těch jednoduchých komplexních úloh. To znamená, je to úloha, která se řeší vlastně v souvislosti a v součinnosti s odbornými předměty. Jedním tažením se zmenší průměr drátu o 10%. Jaký průměr bude mít drát s původním průměrem 5 mm po 5 taženích? Popište odbornou podstatu úlohy, nalezněte její matematické řešení. Takže tady je nějaké zadání, které zase ti žáci nemusí tomu řada žáků vlastně rozumět, co to vlastně znamená. Ten učitel matematiky kolikrát taky může mít problém u těch odborných předmětů, je potřeba, aby konzultoval s tím učitelem z odborného předmětu vlastně, o co tam kráčí, ty příklady nějakým způsobem třeba i vymýšleli spolu. A to je samozřejmě věc, otázka taky času a spolupráce a tak dále, to tady teďka nebudu rozebírat. No ale když teda máte takové zadání, nebo ten žák má zadání, tak samozřejmě ve spolupráci s odborným učitelem si vyhledá, najde, prostě prokonzultuje, jak teda o co vlastně kráčí, že? To znamená, tady máme nějaké jednoduché zhrnutí odborné podstaty úlohy, že teda průřez drátu se zmenšuje tažením průvlaky, ten činný průřez povrch průvlaku je leštěn, na kloboukové stolici je drát bubnem protahován průvlakem, tady máte obrázek vlastně nahoře, jak to tam vypadá zhruba, to znamená, je to takové zjednodušení. Jo, tažná síla závislá na přetvárném odporu a je závislá na přetvárném odporu na velikosti zmenšení průměru drátu. Tato síla nesmí být větší, než je pevnost taženého drátu a proto je stupeň redukce omezen. Proto se k tažení obvykle používá postupného tažení v drátotazích, což jsou tady ty obrázky dole. To znamená, tady máte nějaké to technický popis vlastně té situace, o co tam vlastně kráčí, což můžou dělat samozřejmě v tom odborném předmětě. No a pak té matematice samozřejmě, když už ví, o co jde, vlastně jde tady o ty, vlastně ty drátotahy, jasně vyznačují, o co tam vlastně jde, že to znamená, každý ten zužuje ten průměr, tak pak máte vlastně jednoduchý matematický problém,
že vlastně jedno protažení se změnší průměr o 10%, takže je to 90%, takže koeficient 0,9. No a jsou to mocniny nebo geometrická posloupnost, jak k tomu prostě přistupujete, kde prostě teda každé protažení je násobení koeficientem, takže vlastně pětkrát násobíme, takže je to pátá mocnina. No a výsledek je jasný. No takže takové jednoduché vlastně, že prostě ten mini projekt spočívá v tom, že máte nějakou úlohu, která se řeší v součinnosti s odbornými předměty, prostě s jinými předměty, a není to jenom záležitost čistě matematická. Když jsme u té geometrické posloupnosti, tak se neodpustím nějakou úlohu tady na financi, zase takovou jednoduchou. Jo, toto jsou úlohy, které by měli ti žáci, a pochopí to většinou žáci i ti učení, když to s nima dělám. Prostě dneska finanční matematika je hodně preferovaná a všichni víme proč. Těch exekucí je spousta. No a kdyby si žáci byli schopni spočítat takovéhle úlohy, tak možná spousta lidí do toho nepůjde. Jo? A nebo si sakra rozmyslí, jestli prostě to nechá zajít tak daleko. Takže máte tady, občan si půjčil na novou televizi, půjčku celou nesplatil, po skončení splatnosti dlužil ještě 5 000 korun. Každý další den mu dlužná částka naskakuje o 1%, za jak dlouho dlužná částka překročí hodnotu 1 000 000 korun. Takže klasická úloha, zase na mocninu nebo geometrickou posloupnost, samozřejmě u tříletých oborů to dělám v rámci mocnin, u maturitních oborů vlastně i umocnit v prvním ročníku, i potom posloupnosti ve třetím nebo čtvrtém ročníku, protože ono to, jako když to člověk opakuje, ničemu to neuškodí. No a toto je krásná úloha. Samozřejmě u učňů se to musí řešit trošku upraveně, protože skončíte u logaritmu, které učni nezvládají. I když v historii samozřejmě podle starých ještě tématáků z dob před mnoha lety měli učni ještě logaritmy, tak to až povinné. Dneska už teda ne. Dnes by se to samozřejmě řešilo u učňů tak jenom, že kolik bude ten dluh po nějakých úrocích, po nějakých dnech, to například po 2 letech, a dostanete ten skoro 1 000 000 taky. Takže vypočítá se to samozřejmě klasickou rovnicí, jednoduchou exponenciální, to znamená 5 000 je ten 1 000 000. Takhle, 5 000krát 1% je 1,01 koeficient na nějaké x, má být ten 1 000 000 a z toho potom vyjde samozřejmě jednoduchá po úpravě prostě nějaký poměr logaritmu, pokud to nechcete teda vyloženě dělat nad kalkulací zdlouhavě, že byste počítali každý, prostě každý, uročili každý na 533 dnů, tak byste se asi napočítali nebo nějakým způsobem extrapolovat by to taky šlo, ale ten jednoduchý výpočet je přes ty logaritmy. Takže vám jde 533 dnů, což jsou vlastně nějaké ty 2 roky. To znamená, za 2 roky prostě přijde i vorák, že? Takže tím pádem je to taková hezká úloha, která ukazuje prostě, jak to funguje. Hlavně teda tady je ten důležitý, ten denní úrok, že to je za den. Jo? Takže každý další den. Takže se na tom dá objasnit prostě rozdíl mezi denním úročením a ročním úročením. Jo? V čem je ten průšvih a prostě na co si dávat pozor. Tak, další úloha. Tady toto je trošku něco těžšího na využití IT. To znamená, dneska jsme schopni samozřejmě řešit pomocí informační technologie úlohy, které dřív by zřešit nešly. Samozřejmě ještě dřív, když se probírali derivace, tak se tohle samozřejmě počítalo a řešilo pomocí derivací. Poslední léta samozřejmě derivace se už běžně neučí, takže to nešlo dělat, protože to bylo příliš složité a komplikované pro žáky. No a dneska, když máme informační technologie, tak se tomu dá řešit samozřejmě i bez těch derivací použití informační technologii, nehledě na to, že ono by ty derivace na té informační technologii ty zvládly taky. Ale to už je trošku jakoby věc možná budoucnosti. Takže tady máte nějaký válec objemu 100 litrů a pomocí hodného softwaru máte sestrojit graf závislosti velikosti povrchu sudu na poloměr podstavy a z grafu určit, při jaké hodnotě poloměru má sud nejmenší velikost povrchu. To znamená, hledáme tu nejmenší spotřebu materiálu na ten sud. Je to jednoduchá záležitost, takové zjednodušené. Nic víc ale tady nepotřebují než povrch vlastně válce a objem válce. No a dosazením z jednoho vzorce do druhého vzorce dostáváme nějaký takovýhle předpis pro funkci, pro plochu, povrch vlastně toho sudu.
No a když hledáme minimum, tak hledáme minimální hodnotu této funkce. Samozřejmě v tomto případě pomocí grafu, to znamená vhodný software, stačí obyčejná GeoGebra, která je freeware, doporučuji. Tak, ale samozřejmě máte i spoustu dalších prostě softwarů k dispozici, jenom potřeba hledat. Tak zadá se do GeoGebry, je na mol, je pěkný graf, no a není problém najít teda tu nejmenší hodnotu, což je 2,52 decimetru. Jo, je to věc, která je jakoby praktická, máte tady jasně praxi, k čemu je to dobré, jasně vidět a přitom jako zase nic extra složitého a to nejtěžší vlastně matematického, co by se řešilo derivacemi, co by se muselo vlastně dělat, tak vám zvládne ten počítač, takže vám to jakoby ten zjednoduší a je to věc, která se potom dá dělat běžně v hodině s běžným maturantem. Tak další, teda ještě jeden příklad, takový trošku ještě těžší, jakoby složitější, trošku neodpustím si jako fyzikář nějakou souvislost s fyzikou, takže dejme tomu, dráha střelí v počítačové hře, je popsána vztahy, jo, to znamená nějaký kosmonauti mezi asteroidy nebo někde můžou střílet, to už je jedno, jak se to uvede. A máte nějaké vztahy pro X a Y, dvě souřadnice vodorovnou svislou, máte určit parametry A a B tak, aby střela zasáhla cíl o souřadnicích, jo, 500 a 5, jestliže víme, že A na druhou plus B na druhou se rovná 300 na druhou. Kdo rozumí fyzice, tak v tom vidí vlastně ten význam. Samozřejmě, kdo nerozumí, tak ten význam může hledat, nemusí. Důležité, nebo ta podstata je taková, že vlastně A na druhou plus B na druhou, A a B jsou vlastně souřadnice rychlosti té střely počáteční, svislá vodorovná a 300 je vlastně výsledná rychlost. Takže my víme, že na začátku má ta střela 300 metrů za sekundu nebo kilometrů, prostě nějakých jednotek, předpokládám asi metrů za sekundu. No a A a B jsou vlastně vodorovná svislá složka, to znamená, záleží nám, hledáme vlastně, jakým směrem má zamířit, pod jakým úhlem, i když to tady explicitně není uvedeno, že hledáme úhel, ale hledáme vlastně ty složky a z toho potom ten úhel není problém spočítat. No a A a B jsou vlastně ve skutečnosti právě ty rychlosti, to znamená, kdo rozumí trošku vzorcům pro nerovnoměrný pohyb. Takže Ačko a Bčko jsou vlastně nějaké ty rychlosti, počáteční a tady ty hodnoty jsou zase nějaké zrychlení, které to brzdí v obou směrech, jo? Takže je tam nějaké brzdné zrychlení. No a když teda tohle, tu soustavu rovnic vyřešíte, dosadíte za x, za y, vyjádříte Ačko, Bčko, dosadíte, vypočítáte, vyjde vám rovnice čtvrtého řádu. Zase můžeme využít software za systémy, třeba ta GeoGebra, ta má sobě za systém, tady jsem to počítal na té GeoGebře taky, takže nacvaká tam prostě rovnici do GeoGebry a vyhodí mu to výsledek. Jo, případně nějaké programy, možná i to automat by to zvládl, těžko říct, těch programů je spousta, takže to je věc otázka toho žáka, co prostě využije, jaký software využije. No a vychází teda nějaké dvě hodnoty, to znamená jedna možnost je tahle, kde je velká složka vodorovná a minimální svislá, a pak druhá, kde máte obě dvě složky, jak si ta vodorovná je podstatně menší a svislá je dost významná. Vidíte taky, že jedna dráha nebo jedna palba nebo takhle. V jednom případě doletí vlastně střela k cíli za 1,69 sekundy a u druhého případu to trvá 55 sekund. Když samozřejmě si ty grafy potom namalujete s těmi A a B, tak vám vyjdou nějaké takovéhle dva grafy. Tady ten jednodušší graf tady není zvýrazněn, protože to měřítko to nedovoluje, ale jedna řešení vlastně je to přímé, že teda střílíte přímo na cíl a letí to plochou dráhou vlastně letu, dosáhne cíl, no a druhé řešení je právě to komplikované, že to můžete střílet samozřejmě pod velkým úhlem, vyšším úhlem, a ono to vlastně letí do výšky a pak to padá na cíl. Tím, že to je zrychlení v obou směrech, tak to vychází takhle z divoce. No, což samozřejmě někde v reálu asi těžko se s tím setkáme takhle na to, ale když to bude programátor někde a nějaká počítačová hra, dejme tomu někde opravdu v tom vesmíru, tam budou po sobě střílet, tak takovéhle varianty klidně můžou nastat. Tak další část mé prezentace bude týkat úloh CUN. To předchozí byly takové ty klasické aplikační, i když neúplně klasické, ale spíš abych ukázal, jakože i ty aplikační se dají prostě ještě obměňovat a ta inspirace prostě je, to znamená v praxi, prostě máte všude možně jenom se potřeba na to podívat a všimnout si.
Úlohy CUN jsou už takové méně tradiční a neznámé dneska, nebo už ani tak neznámé, ale prostě netradiční v každém případě. Prvním takovým nositelem těch úloh CUN, nebo typem úloh CUN, je takzvaně komplexní úloha. Tady teda se zmíním jenom o jedné, o komplexních úlohách měl webinář včera kolega Bobek, takže tam to asi rozebral podrobně. Takže z té komplexní úlohy taková typická, jednoduchá, krásná úloha. Chcete rozeslat 20 krabiček s vánočním dárkem. Rozměry krabičky jsou 10, 10, 20, hmotnost krabičky 300 gramů. Navrhněte zabalení krabiček, volba obalu a jejich odeslání, volba poštovní služby. Najděte nejvhodnější řešení problému a zdůvodněte je. Úloha je jednoduchá, matematicky dá se říct, že elementární, i když nemusí být úplně elementární. No a samozřejmě ti žáci teď mají za úkol řešit nejenom matematický problém. To znamená, jednak musí řešit to zabalení těch krabiček, to znamená, jak to budou balit, jaký papír použijí, případně zhánět, jaké jsou možnosti nákupu cen toho papíru, jaké jsou rozměry toho papíru, jak tam to budou vystřihovat ten obal, aby to zabalit třeba co nejefektivněji, když tam dáte samozřejmě, aby to bylo co nejlevnější, tak musí řešit, jak teda to nastříhat, aby to prostě vycházelo a to nemusí být vůbec elementární záležitost při řešení matematická. Takže to je jedna věc. No a pak samozřejmě mají hmotnost krabičky, tak zase řeší tu poštovní službu, zase si musí vyhledat informace na internetu, jaké jsou možnosti prostě a podle, jak najít si kritéria, podle kterých teda to chcou poslat prostě a vybrat prostě ten způsob toho poslání. Každý samozřejmě může mít svoje vlastní nejvhodnější řešení problému a zajímavé potom může být, když to prostě přednáší a zdůvodňují, proč to jejich řešení je nejvhodnější nebo ne. Jo, naučí se i obhajovat vlastně svoje názory, to znamená, jakým způsobem prostě to řešili a musí zdůvodnit třeba námitky těch ostatních žáků, kteří k tomu budou mít připomínky. No, takže úloha taková jakoby multikompetentní, bych řekl. Tam příliš jako hodně kompetencí, které ti žáci můžou rozvíjet a přitom matematicky to nemusí být až tak složité. No, další typ úloh je třeba úloha taková, kde máte zadání, které není úplně typické. Tohle je úloha, kterou taky používám spoustu let ve škole. Dávám to žákům vlastně už v prvním ročníku, když se opakuje poměr trojčlenka. Je to úloha jednoduchá, ale můžu říct, že žáci s tím mají velký problém a těch, kteří to vyřeší, je opravdu minimum. A to i u maturitních oborů, nejen u učňů. Zadání je jednoduché, pokud rozumíte textu a rozumíte, co vlastně po vás chcou. A do receptu potřebujeme 4/5 vody. Kolik vody musíme použít, jestliže máme 1/4 litru ostatních ingrediencí? No, obrovský problém jsou právě ty zlomky, že ti žáci si nedovedou představit, co vlastně to zadání tvrdí. Řešení je celku jednoduché, to znamená, můžete úvahou. Samozřejmě, že voda k ostatním ingrediencím je vlastně, když jsou to 4/5, tak je to 4:1. No a když x ku 1/4 litru je ten jeden díl, tak je 4:1, tak potom to x musí být 1 litr. Nic k tomu není složitého, potřeba jenom obyčejná úvaha, což jako je velký problém. Samozřejmě dá se to řešit i trojčlenka, protože to je vlastně trojčlenka, takže to můžu napsat jako trojčlenku, akorát té trojčlence budou mít zlomky, no, a to je taky katastrofa, protože na to nejsou zvyklí, oni jsou zvyklí na pěkná čísilka, nejlépe celá čísla, všecko vyjde krásně, takže když se někde objeví potom zlomek, anebo desetinná čísla u některých příkladů, tak je to vykolejí. Takže to je jeden příklad na takové jakoby neobvyklé zadání. Další úloha je zase z neobvyklého zadání, ale třeba zadání fotografií. Takže máte vypočítat množství spotřebené materiálu na provedení sváru elektrickým obloukem 2 plechů, tloušťky 75 mm a délky 2 metry na té fotografii. Takže zase, jo, mají tady jenom fotku, vidí, jak ten svár vypadá vlastně, ví, že ty plechy mají nějakou tloušťku a délka sváru je 2 metry celková, takže budou počítat vlastně objem toho materiálu, který je v tom sváru. Takže první věc si musí spočítat a určit vlastně, jak široký je ten svár, to na rozměry toho sváru. Takže když ví, že 75 mm je šířka
toho plechu, tak si musí odměřit na fotografii, jak široký ten plech je na té fotce. Jo, a v daném poměru si potom určí vlastně rozměry tady toho sváru. Ten svár si můžou rozdělit na dva lichoběžníky přibližně, jo, a spočítat jejich plochy a pak krát dva metry mají objem materiálu. Případně můžou volit jiné řešení, záleží na nich, jak to budou odhadovat. Jo. Ty rozměry samozřejmě musí taky odhadnout zhruba, protože to úplně přesně nezměří. Vidíte, že ten lichoběžník není úplně dokonalý. Takže je tam potřeba prostě improvizovat a trošku uvažovat, přemýšlet. No, taková jednoduchá úloha zase i pro tříleté obory prostě mají nad čím přemýšlet. Samozřejmě zase záleží na tom, někteří žáci s tím budou mít problém, ale je potřeba prostě snažit se, aby prostě se rozvíjeli. To znamená, zase takhle, vždycky se to může zohlednit při hodnocení. Pokud je žák slabý a evidentně na to nemá, tak prostě člověk, když to hodnotí, musí to zohlednit. Tak, další typ úlohy zase na využití počítačových technologií a vlastně možnosti dynamického softwaru a dynamické geometrie. Takže máte třeba příklad pracovník katastrálního úřadu, má při pozemkových úpravách vyměřit v pravolém rohu lánu náhradní obdélníkový pozemek o výměře 200 metrů čtverečních. Kolik má možností, jestliže majitel nechce poměr stran pozemku menší než 1:2? Jo, jakou společnou vlastnost potřebuje pro jeho konstrukci? Takže zase, když je to obdélník 200 metrů čtverečních, tak je potřeba si uvědomit, že vlastně je to součin dvou stran. Když si namalujeme teda osa XY jako ten roh toho lánu, tak součin musí být 200. To znamená, jedná se vlastně o nepřímou úměrnost. Znamená, pokud si napíšou vztah, tak jim z toho vyjde vzorec pro nepřímou úměrnost, tudíž grafem jde hyperbola. To znamená, všechny obdélníky mají ten vrchol vlastně na hyperbole. No, jeden vrchol vlastně je v O, další dvě strany jsou na těch osách a na hyperbole se nachází vlastně chybějící vrchol, který zajišťuje tu plochu toho obdélníka. No a teď samozřejmě podmínka 1:2, to znamená, musí být poměr 1:2, což jsou zase dvě přímky vlastně z poměru 2:1 nebo 1:2. No a řešením jsou všechny vlastně obdélníky, které mají ten vrchol A v tom úseku mezi body E a F. To znamená, to vlastně řešením je nekonečně řešení a část hyperboly vlastně mezi dvěma body E a F, kde prostě ten bod může být kdekoliv. Toto je samozřejmě jenom snímek, když se to udělá geogebře dynamicky, tak samozřejmě to vypadá líp a může se s tím bodem jezdit, sami pohybovat a sledovat. Případně si tam můžete nastavit i, aby vám to, no to plochu, že tam je těch 200 metrů, ale můžete si tam napsat, že to opravdu těch 200 metrů je pro ty žáky. Dá se s tím samozřejmě hrát. Takže to je takové využití vlastně té dynamičnosti, té geometrie počítačové, kterou dneska jako můžeme využívat a bylo by vhodné prostě to využívat, pokud to jde. Tak, další příklad. Zase zadání fotkou trošku ve stylu odhadů. Jsou to takové příklady, které občas vidíte v těch OECD textech a podobně. V zahraničí se to hodně tohle propaguje. U nás zatím moc ne, ale snad se to zlepší. Takže máte třeba odhadnout počet semen na slunečnici na obrázku. Máte tam květenství slunečnice, semena a mají teda určit prostě, kolik tam těch semen je. Samozřejmě na první pohled je vidět, že teda nemáme celé květenství nasnímáno, část tam chybí, takže že by to spočítali jedno semínko po semínku, nehrozí. Další věc samozřejmě, kterou by si měl žák vlastně uvědomit, ono to není tak jednoduché, jak to na první pohled vypadá, že je tam snímek pod nějakým úhlem, to znamená, pokud chcete řešit, a což asi budou chtít řešit, že nějakou část výběru spočítám počet semen a pak to vynásobím, tak asi logické je, když je to kruhový tvar toho květenství, tak bude chtít vybrat nějakou kruhovou výseč. Takže když vybírám tu výseč, potřebuju výseč tak, aby ten úhel odpovídal a byl co nejméně zkreslený. To znamená, musím si nějak odhadnout, odkud asi to, ta fotografie byla tvořena, a najít nějaký úhel, který bude asi co nejméně zkreslený. Samozřejmě nemusí to být dokonalé, ale je to odhad. Takže vytvořím nějaký úhel, zase teda to bylo v GeoGebře, skopíroval jsem si obrazek, provedl jsem, a je tohle, můžu to sami dělat pravítkem, kružítkem, prostě
to je jedno, jak to budou provádět, než si udělají fotku, vytisknou, ale ono dneska, co se týká kopírování a tisku, je to poměrně drahá záležitost a školy šetří všude, takže doporučuji klidně to dělat i na počítači. Jo? Takže, nebo to můžou žáci třeba dostat za domácí úkol. Dneska, když je dálkové vzdělávání, tak třeba tohle jim můžete dát jako domácí úkol, aby si nad tím popřemýšleli, vyhledali na internetu a vyřešili tuhle úlohu jako doma. Takže samozřejmě tady úhel 10 stupňů, tím pádem celková potom, celkový počet bude 336x těch 10 stupňů. Spočítám, kolik těch semen, to je výsečí, takže tady jsem si označil modrými tečkami. Vycházelo mě to těch 20 semen, krát 36, vychází mě 720 semen v celé slunečnici. Při hledání samozřejmě může samozřejmě někdo hledat na internetu, to jsem taky samozřejmě dělal, protože jsem si říkal, jestli jsem to vyřešil správně, jestli to je dobře, že? Takže zagooglíte, teď zjistíte a vzpomenete si taky, že jste se někdy něco slyšeli o Fibonacciho číslech a že i květenství odpovídají Fibonacciho číslům a najdete si třeba na tom internetu, že ty spirály samozřejmě, ten počet spirál odpovídá dvou po sobě jdoucím Fibonacciho číslům a dokonce tam najdete, že většina slunečnic má ten poměr 34:55. Takže vás napadne, zkusí si to ověřit, takže vezmu zase, tady vidím ty spirály, jak vypadají ty semena ve spirále. To znamená, označím si semínka v té spirále, spočítám a vynásobím. Takže tady spočítám, jde mě 20x34, vychází mě 714. Když vezmu druhou spirálu, tak mě vychází asi těch 13 semen, krát 55 je 715, tudíž mohu být spokojen. Odhad je poměrně přesný, samozřejmě může teďka někdo diskutovat, protože tady mám problém v tom středu, evidentně to vidíte na obrázku, jo, nakolik těch semen, jestli tady ještě jedno semínko navrch nebo ne, což teda by tady nadskočilo potom nějakých těch 50, to znamená, dejme tomu, že ten odhad vypadá těch 720, ale dejme tomu těch 750, prostě pořád je to poměrně slušný odhad a máme to dvěma metodami vlastně ověřené. Můžou žáci přijít na něco dalšího, lepšího. Jo, ničemu se to nebrání prostě. Je to taková úloha, která zase jo, donutí ty žáky trošku uvažovat jinak. A svým způsobem je to trošičku jakoby i využití statistiky ve výuce. To znamená jako vlastnost nějaké malé části a pak to použijeme na celou velkou část. No a poslední úloha, jednoduchá na matematickou syntézu. Tak, úloha je na zapamatování nebo na rozvoj vlastně a pochopení a osvojení si definičního oboru, oboru hodnot. Většina úloh a dlouhá léta jsem to používal, samozřejmě se to tak učilo, že prostě byly úlohy typu máte funkci, určete definiční obor a obor hodnot. Je to hezká věc, ale ti žáci prostě mají problém si to zapamatovat. Takže už před lety prostě mě napadlo, že to by to chtělo dělat trošku i opačně, což se dost nedělá a myslím si, že je to taky škoda. To znamená, řada úloh prostě by se měla dělat oběma směry. Jednak prostě, jo, aby to nebylo jenom jednosměrná záležitost, on i ten mozek potřebuje, aby se to tam propojovalo oběma směrově, obou směrně. To znamená tu úlohu otočit a ptát se vlastně, jak bude vypadat funkce, když budu mít zadaný definiční obor, obor hodnot. Jo, motivací samozřejmě k tomu zase pro ty žáky, aby to nevypadalo, že si teda jenom hrajem, tak uvádím většinou trošku, samozřejmě není to úplně korektní, ale uvádím prostě snímek z radaru Českohydrometeorologického institutu nebo ústavu, kde vlastně, když máte ten radar, tady jsou nějaké ty přeháňky, tak vlastně ten radar nebo ten výsledek se získává ze dvou radarů. Jeden radar je poblíž Prahy, druhý radar je na Blanensku poblíž Benešova a z těch dvou radarů vlastně se snímá obloha nad Českou republikou a vytváří se nějaký snímek. K tomu se využívají ještě radary sousedních zemí a samozřejmě nějaký potom samozřejmě výpočty, diferenciální počet, v podstatě je to složitá záležitost. Ale pro zjednodušení se to dá podat, že to je vlastně ze dvou radarů, získáváte informace, no a vlastně to svým způsobem tady zase zkresleně převedeno, jako byste měli jednu osu, druhou osu a vy vlastně hledáte ty mráčky nebo to, ty přeháňky tam, kde prostě to souvisí s obou dvěma osami, že? To znamená, je to vlastně obdobný problém, jo? To znamená, základ je vlastně dva radary nějaké a
to se samozřejmě upřesňuje potom vyššíma nějakými složitějšími metodami. No takže toto se dá uvést vlastně jako důvod k tomu, proč to po ní chci. No a teďka vlastně místo těch radarů mám tady vlastně jakoby ten obor hodnot a definiční obor a hledám vlastně tu funkci. No nemusí, nejde mi třeba o vzorec, jde mi o ten graf, namalovat ten graf. Samozřejmě nejjednodušší, nebo je potřeba začít u jednoduchých, to znamená, dejme tomu dva intervaly otevřené, které prostě budou mít jednoduché řešení. Důležité je, že samozřejmě ti žáci si uvědomí, že těch řešení taky může být nekonečně mnoho, ty křivky můžou vypadat různě. No, můžete potom s těma, když budou maturanti, rozebírat nějaké předpisy, vzorce, ale stačí prostě jenom i obrázek. To znamená, dělám to už spoustu let a mám s tím dobrou zkušenost, že ti žáci pak nemají problém s oborem hodnot a s definičním oborem, co je co, nepletou si to a svým způsobem se to naučí. Jo, obětuju sice tomu 2 hodiny, ale prostě je to pro ně z začátku šok, že na to nejsou zvyklí, vidí to poprvé v životě, ale prostě jakoby ten mozek jim to prostě rozcvičí. Zvyknou si. No a toto je samozřejmě teda už úloha složitější, kdy prostě, když mají teda najít, že to má být funkce, tak už musí samozřejmě řešit to, že nesmí mít 2 body nad sebou a musí dojít teda k tomu, že prostě bez toho, aniž by to rozdělili, to znamená spojitou funkci, už takovou nenajdou, musí to rozporcovat, takže tady máte nějaké to řešení. Dá se to prostě různě od jednoduchých verzí zkomplikovat až po variantu, kdy to teda nemá vůbec žádné řešení. Takže je to taková úloha, jo, která prostě nutí ty žáky myslet. No a když jsme se u té syntézy, tak právě je to jedna z úloh, která podporuje syntézu. Ta syntéza je podle mého názoru dneska trošičku popelkou. Dneska všichni mají plná ústa analýzy. To znamená, všichni jsou analytici a všude se používá analýza, analýza, analýza. I když ve skutečnosti ten analytik dělá obojí, že? A tím pádem to možná trošku vede k tomu, že se jakoby ta výuka degraduje trošku na tu analýzu, že se rozbírají ty úlohy a že ta syntéza se dostává do pozadí a potom to má velký vliv na neúspěšnost žáku při řešení úloh. Jako uvědomte si, že většinou to máte u slovních úloh. Oni třeba rozeberou to zadání, označí neznámou, ale potom tu rovnici už nedají dohromady a to je právě ta syntéza. To znamená, ta syntetická část těch úloh jakoby trošičku jde do pozadí. Hodně to rozvíjela konstrukční úlohy, rozvíjeli syntézu samozřejmě, že? To znamená, když se uvědomili ti žáci, že hledají vlastně ty body, které mají nějaké vlastnosti, musí to spojovat dohromady nebo množiny. Prostě to jsou věci, které dneska nevždy se dělají asi tak, jak by se měly dělat. A podle mého názoru ta syntéza je trošičku pomíjena a možná je to jedna z příčin, nebo aspoň domnívám se z toho, že prostě ta úspěšnost těch řešení těch úloh je nižší, než bývala. Takže toto je takový právě příklad prostě přesně opačného postupu. Jo, doporučuji se nad řadou úloh zamyslet a opravdu zkusit třeba, jestli to nejde obráceně. Jo, to máte i u těch obsahů povrchu, prostě nejenom počítat povrch obsah, ale počítat prostě rozměry, jak vysoký musí být válec, aby měl daný objem a podobně. To znamená, to jsou úlohy, které jsou trošku proti proudu, jakoby, ale jsou vlastně stejně důležité jako ty původní a rozvíjí prostě to vzdělávání a pochopení. Ti žáci prostě lépe potom pochopí a osvojí si to učilo. Tak, zde máme použité zdroje. Využil jsem příklady, vlastně, které jsem dával do těch sbírek, které jsme napsali s kolegy. Ty sbírky jsou na internetu, takže můžete si stáhnout pro technické obory s strojenským základem, elektrotechnické obory, pro elektrotechnické obory a potom tady ty aplikované matematice formou žákovských miniprojektů jsou volně stažitelné na internetu, takže je tam spousta dalších úloh, můžete z nich čerpat. Ještě bych doporučil případně, to jsem tady jakoby minul, ale ještě jsou na internetu matematika pro všechny, si dáte do vyhledávače a tam taky je spousta úloh. Pro základní školy jsou tam jednoduché, i pro učiliště tam máme taky jednoduché úlohy i na GeoGebru a takové věci. Takže tam se taky dá z toho čerpat, to už je taky několik let na internetu. Takže děkuji za pozornost. To je vše, co jsem chtěl říct. Doufám, že vás vaše prezentace, nebo moje prezentace inspirovala a nakopala vás k vytváření nových úloh. No a přeji vám hodně úspěchů. Teď, jestli má někdo nějaký dotaz, tak se ptejte.
Poslední webová stránka, když dáte matematika pro všechny. Jo, to jsou stránky, které jsme dělali už před lety. Tak je tam řada úloh, takže můžete se taky inspirovat. Matematika pro všechny do vyhledávače. Je to, myslím, na úložišti pedagogické fakulty Jihočeské. A tam si, když se rozklikáte, tak tam prostě najdete. Je to prostě od základních škol přes učiliště pro gymnázia, různé úlohy, různé obtížnosti a různé aktivity, takže můžete z toho taky čerpat. Tak asi další dotazy už nejsou, takže děkuji za pozornost. Přeju vám hodně zdraví, no a hodně času a inspirace ve vaší práci. Mějte se.